Takže ahoj lidi a vítejte u dalšího videa. Takže tohle video čistě doplňkové k plastikové modelářství. Zaprvé, no během korona taky použitelné. I když co se týče koronaviru, tak to mě bylo totálně šumak. To, že jsem se dezinfikoval ruce, to jsem si dezinfikoval, ale jinak jsem se na to vysral, protože z normální dezinfekce dostávám pupínky a takové ty kraviny. A proto používám 100% dezinfekci neboli technický líh. Nedoporučuje se pít, mohl by zabít. Co se týče teďka, co tu mám před sebou, tak vlastně já tady dezinfikuju svoje nářadíčko, co používám na plastikové modely. Dělám to vždycky jednou měsíčně, tak vám to teďka ukážu, je to úplně jednoduché. Prostě mám tu umělou krabičku, nejlepší by byla skleněná nebo kovová. Bohužel ani jednu nemám. Mohl bych to dát do hrnečku, ale nejspíš bych se z toho hrnečku pak někdy budoucnu napil, takže radši to budu dávat do krabičky, protože z té krabičky se rozhodně nenapiju. Prostě jednoduše vydezinfikuju všechno nářadí, taky bych mohl použít tomu látkový kapesník. Vlastně já dokonce látkové papíry mám, protože jsem teďka střídal trička, no. Takže prostě jednoduše vytáhnu, očistím. A položím na už vydezinfikovaný stůl. Takže zase vytáhnu, otočím. Je to úplně jednoduchý způsob na dezinfekce. Dezinfikuju lihem klávesnici, dezinfikuju lihem, pak dezinfikuju lihem myšku, dezinfikuju lihem, svoje brýle si dokonce dezinfikuju lihem, hodiny dezinfikuju lihem, klíče od auta jsem si dezinfikoval lihem, mobil, peníze, ty si taky dezinfikuju. Kartu je zbytečné celkem. Ten můj prsten, co mám tady, tento jsem teďka dezinfikoval lihem. Ten je fakt výborný. Takže prostě dezinfekce, jako teď v době koronaviru je to celkem lepší. A co se týče tady toho 100% lihu, tak tento udělá úplně nejlíp. Protože když si srovnáte třeba tu dezinfekci, řekněme dezinfekce jako všeobecně. Na některé dezinfekci je napsané, že účinnost dezinfekce, no něco takového o tom blekotají. Ale když je napsané, že dezinfekce je tam sotva 16 nebo 15% a stojí ta flaška nějakých 250 korun a není ani půl litrová. A tady máme technický líh v litrové flašce za nějakých 100 korun. Tak co je lepší, to si radši koupím tady ten technický líh osobně. A rozhodně je to velká flaška litrová. Zatímco tamto je sotváč 0,4, což se prakticky při každodenní spotřebě spotřebuje ani ne za týden. V práci jsme to vypotřebovali už dva kanistry, ty 12-litrové, takže jako to, že ten líh trochu smrdí, to je detail, co se týče mě, tak mě líh voní, protože já jsem dřív barvil ředidlovýma barvama a ředidlové barvy oproti těm normálním, ty mají dobrý odér, co se týče tady tohle, taky je dobré barvit mimo místnost, nejlépe venku, ale co pak chcete teďka barvit venku, když venku prší? To asi ne, jako terasa je volná, na terasu neprší, ale nebudu přece barvit, když tam není tam ani moc teplo, nejradši bych barvil prostě v trenkách nebo v kraťasech, na to tam není teplo. Co se týče ostatních věcí, tak je to celkem v pohodě. Vlastně, co musím ještě vydezinfikovat? Musím vydezinfikovat hodinky, ty musím vydezinfikovat. Protože ty jsem ještě teďka nevydezinfikoval, myslím, že mě došla zpráva na telefon. Zprávička. Je právě 17:57.
Takže, tak to by bylo, vydezinfikoval jsem kleště. Jo, vlastně, ještě tu mám ten nůž. Musím ještě ten nůž vydezinfikovat, ten pravý švýcarský nůž. Takže dezinfekce je tady. Vydezinfikuju to a pak to naliju zpátky do flašky. Protože ta dezinfekce je pořád funkční. Že by... Takže tady mám ten svůj nůž, tak šubo do dezinfekce. Tady mám ty ten náramek do dezinfekce a tady mám svoje hodinky. Hodinky tam házet nebudu, protože to stačí jenom očistit. Namočíme kapesník, namačkáme a takhle jednoduše vydezinfikujeme. A je to, co víš si přát. Tak. Že bych na tom nějak spěchal nebo něco, to se říct se nedá. Že bych to uspěchal, to se taky říct nedá. No a vidíte, hned ty hodinky vypadají lépe. Teď se nechají uschnout, tady mám ten náramek. Mám ho taky každý den na sobě, kdo ví, kde s ním chodím všude. Tak, teď ho utřu. Tak, výborně. Teď tu mám ten nůž. Takže, tak, to je můj oblíbený. To je právě, tady tento je ten pravý švýcarský. Jako ty červené jsou taky švýcaráky, ale tento je ten pravý. To mě přímo potvrdil ten chlapík, co je produkuje a co se k nám aj dováží. Že tohle prostě je ten nefalšovaný, taky byl hodně drahý. Já jsem ho sice neplatil, ale jeho cena byla nějakých 2500. Já jsem ho dostal k narozeninám. Je to velice dobrý nůž, má všechno, co člověk potřebuje, nebo co spíš chlap potřebuje. I když nechápu, k čemu potřebuji vývrtku na víno. Já víno nepiju. Já piju jenom rolandské šedé a veltlínské zelené. Ale to piju jenom jednou za rok. Maximálně, když je nějaká oslava. Co se týče ostatního alkoholu, tak spíš piju tvrdý alkohol, jako třeba Jack Daniels piju. Apple. Jedině Apple. No, tak. Tady mám klíče od auta. Tak ty nebudu dezinfikovat celé, to stačí jenom, když to utřu takhle. Tak. Takže tohle je hlavní klíč od auta. A tady je ten vedlejší. Na tom vedlejším je toho o něco víc. Takže tady je ten vedlejší klíč. Ten se taky musí vydezinfikovat. Tak a je to. Dezinfekce byla provedena. Tak. Jo. Tak naliju to zpátky do flašky, pak to a vydezinfikuju, pak ostatní věci. Jo, musím vydezinfikovat televizi ještě. Mám ještě, musím vydezinfikovat tu zbylou půlku stolu a tiskárnu. Jo, tak se mějte a uvidíme se u dalšího videa.